Ahoj, jsem Jakub a jsem lobista. Lobuju s kolegy v rekonstrukci státu za občanské zájmy. Víme, že lobisté nemají dobrou pověst. Média si je totiž často pletou s různými šíbry, podobně jako politiky. My se ale k lobingu hrdě hlásíme. Věříme, že důvěra pramení v otevřenosti. Proto prosazujeme nejen dobrou praxi, ale také kvalitní zákon o lobování. Ten má ujistit veřejnost, že se politika neděje v temném stínu za šustění bankovek, ale normálně všude kolem nás. Ukážu vám 3 kroky k obnovení důvěry v politiku a k pochopení, že lobbying je její nezbytnou a pozitivní součástí. Prvním krokem je otevřenost nás, lobbystů. Přiznání, jaké zájmy hájíme, čeho chceme dosáhnout a u koho ty zájmy prosazujeme. Druhým krokem je otevřenost lobovaných, politiků. Přiznání, jakým zájmům naslouchají, kdo u nich loboval. Třetí krok pak spočívá v nastavení jednoduchých pravidel, které stíží práci šíbrů. Ve světě to tak běžně funguje. Zřizují se webové stránky, kde politici snadno zjistí, koho do rozhodování ještě nezahrnuli, a veřejnost se může přesvědčit, že se politika nedělá za jejími zády. A je to. Nikdo se nesléká do naha, žádné online sledování, prostor pro důvěru je zachován. Jen přiměřená otevřenost politiků a lobbystů. A otevřenost je základem důvěry.